říkám, dostane to hodně hlídelných 10 minut, paní kolegyně doktorka Jirková. A protože případně na delší výklady se můžete téměř každý týden podívat buď sem nebo do jiné přednáškové místnosti po celé republice, kde kolegyně Jelínková školí právě nejen úředníky z oblasti práva na informace, ale i kontroly a zejména jich oblíbených dřevin, na co jsme tady měli před 2,5 lety diskuzi, včetně příkladů ošklivých ořezů stromů a podobně. Čili jestli tedy tím můžu pomoci, tak já... Budeš strašně hodné. A já skutečně budu se snažit být stručná a narušit to zatím možná většinově pozitivní ladění, že s právem na informace o životním prostředí s obecným informačním právem není problém. Pokud někdo z vás jako úplně obyčejný občan nebo představitel spolku třeba ekologického žádal o informace a neměl tu sílu jít až k soudu, tak ty zkušenosti má, jak i dnes je běžnou praxí odmítat poskytování informací, ať už o životním prostředí nebo těch obecných, z důvodů, které samozřejmě xkrát byly soudy odmítnuty, ale leckdy ten žadatel prostě nemá sílu jít celou tu cestu a bitvu. Takže já jsem tady v té prezentaci, a nemusíme ji ani projít celou, právě abychom prodiskutovali ty vaše konkrétní zkušenosti a podobně, vybrala pár takových případů opravdu flagrantního maření práva na informace o životním prostředí, které je přitom opravdu běžné, mám to z kontaktu s občany, spolky a tak dále. Takže některé případy. První samozřejmě úplná nečinnost, případně třeba jedno vyrozumění o prodloužení, kdy zpracováváme ty informace, které chcete, a pak už nenásleduje nic, možná poskytnutí části těch informací a takové věty jako a tímto považujte vaši žádost za vyřízenou, čili dejme tomu vyčerpá se, já nevím, 30%, ale tak předpokládá si, že s tím žadatel spokojí. To, že je principem obou informačních zákonů, že žádost o informace nemusí být odůvodněna, i to je věc, která stále ne každý chápe a z těch povinných subjektů samozřejmě. A je běžné, že ať už přímo je to zachyceno v těch úkonech, v té písemné podobě, nebo to zaznívá právě na různých diskusích otázky jako a proč žadatel ty informace žádá, k čemu je chce využít, případně je to zastíráno tím, že pokud se mu musí poskytnout nějaké, dejme tomu, anonymizované podobě určité rozhodnutí, určitý úřední výstup, tak k čemu mu potom kopie takového dokumentu s nějakými vyloučenými pasážemi bude. Mluvili jsme o lhůtách, že ta 30-denní základní lhůta podle zákona o právu na informace o životním prostředí je zbytečně dlouhá, ale zaznělo tady, akorát, že se na to zapomíná, takže to znovu zdůrazním, že je, a přímo to říká i text 123, a i kdyby to neříkal, tak to plyne z toho smyslu účelu, poskytovat informace bez zbytečného odkladu. Praxe povinných subjektů je přesně naopak. Poskytují v poslední den lhůty a jejich nadřízené orgány je v tomhle přístupu hluboce podporují. Proto také ne, že by ti advokáti nevěděli, že mají žádat o informace o životním prostředí podle 106, tedy ne, podle 123, podle povahy požadovaných informací. Oni to vědí velice dobře, ale chtějí dosáhnout alespoň té kratší 15-denní lhůty a doufají, že třeba povinný subjekt, když napíší ten známější informační zákon 106 a s kratší lhůtou, takže si neuvědomí, což můžu potvrdit z té své školící činnosti, že leckdy orgány životního prostředí, které disponují samozřejmě především informacemi o životním prostředí, tak prostě si myslí, že co napíše žadatel za informační zákon, to je určující. Takže povinné subjekty nereagují vůbec a spoléhají teda na nějakou takzvanou fikci negativního rozhodnutí, když do 30 dnů nic nedělá, tak odepřel.
Dál potom v případech, kdy by měli vydávat rozhodnutí o odepření zpřístupnění informace z nějakého zákonného důvodu nebo důvodu, tak píší různé neformální přípisy. No pokud aspoň ten neformální přípis obsahuje ty důvody, aby mohl žadatel hned s nimi polemizovat, je to podle judikatury takzvané rozhodnutí v materiálním smyslu. Ovšem odvolací orgán, nadřízený orgán, leckdy se těmi důvody nezabývá a pak je to ať už v oblasti zákona o svobodném přístupu k informacím nebo oprávné informace o životním prostředí. To opakované kolečko, kdy takzvaného procesního ping-pongu, ale to ani nemusí vysvětlit ten ping-pong, ale nechce nadřízený orgán, přestože zná skutkové okolnosti, tak nechce vyslovit ten svůj konečný verdikt. Přitom přeci smyslem je, aby se žadatel k informacím dostal co nejrychleji v reálném čase. Já si tady neodpustím příklad paní poslankyně to neřekla, ale já myslím, že to můžu odtajnit, že i ona, i myslím novináři žádali, když jsem přeskočila, tak tam hnedka se dostanu, žádali o protokol o kontrole Lesů České republiky v Moravskoslezském kraji, protože nějak prosáklo, že kontrola zahájená v srpnu 2017 zjišťovala a velmi precizně asi dokumentovala to, že LČR jaksi systematicky nestačili včas zasahovat proti tomu kůrovci. No a Česká inspekce životního prostředí protokol o kontrole odpírala, takže s velikým zpožděním se oficiálně dostal na veřejnost a včera v Lidových novinách byl článek, jako by to bylo něco super objevného, že teď se dostal Lidové noviny k tomu protokolu o kontrole inspekce vůči LČR, která začala v srpnu 2017 a protokol byl pořízen někdy v březnu 2018. Takže psát víc než rok poté, že něco významného vyplynulo z kontroly, no jaký to má smysl, vaní. Ale k tomu se ještě vrátím, takže abych se držela těch odpíračských praktik, příklady, které třeba jsou starší a věřím, že dneska by už ministerstvo životního prostředí takové nesmysly nepsalo. Ale tohle byly konkrétní případy, kdy žadateli řeklo, že jsou požadované souhlasy, které možná to vydává podle zákona o ochraně zemědělského půdního fondu ke stavení dobývacího prostoru, nejsou informacemi o životním prostředí, co by to teda asi bylo, a nemají žádnou vypovídací hodnotu. Nebo další příklad úplně prostě nad ním zůstává rozum stát. Výsledky ověřování vypouštění nebezpečných látek do povrchových vod u nejvýznamnějších komunálních čistých odpadních vod, konkrétně naměřené koncentrace alkylfenolu chtěl žadatel, bylo mu sděleno, že primární data výzkumu nejsou předmětem poskytování informací podle informačních zákonů. Velice častý trik, chyba je, že povinný subjekt nepopírá, že tu požadovanou informaci má, ale odkazuje na jiný povinný subjekt, který, dejme tomu, k ní má bližší vztah. A aby se vyhnul prostě posouzení, zda to může poskytnout, nebo je nějaký zákonný důvod informaci, či její část odpírat. Takže z docela nedávné doby nějaký spolek, tuším ekologický, žádal o kopie dokumentů, které inspekce získala při šetření jeho podnětu věci jakéhosi nepovoleného kácení. A inspekce odpověděla, nepopírala, že samozřejmě při té své kontrolní činnosti získala tyto dokumenty, jak jinak, ale citace, pokud požadujete kopie dokumentů vytvořené tím
kontrolovaný úřadem, obraťte se přímo na tento úřad. Takže to samozřejmě je opět flagrantně vadné, je čistě na žádat tady, jaký z těch povinných subjektů disponujících požadovanou informací si vybere, na jaký se obrátí. Právě zmiňované informace z kontrol se leckdy odpírají opět vadným odkazem na povinnost mlčenlivosti kontrolních pracovníků. Zákon o svobodném přístupu k informacím přímo říká v paragrafu 19, že umožní přístup k informacím za podmínek stanovených zákonem, čili vyřizování v souladu s informačním zákonem není porušení povinnosti mlčenlivosti. A platí to samozřejmě i v oblasti kontrol podle na úseku životního prostředí. Takže jedním z těch důvodů, proč ať už paní poslankyni nebo novinářům nebyl v tom reálném žádaném čase protokol o kontrole LČR poskytnut, byl odkaz na povinnost mlčenlivosti kontrolujících, samozřejmě vadné. Takže takové to výstupy z kontrolní činnosti na úseku životního prostředí jiné. Neříkám, že je nutné vždycky hned a všechno poskytnout, ale musí se to porovnat s těmi důvody odepření přístupu k informacím v příslušném informačním zákoně. Bylo už zmíněno, že na úseku životního prostředí samozřejmě zákon o právě životním prostředí nějaká jsou v něčem jaksi určité rozdíly ve formulaci důvodů pro omezení přístupu k informacím. Například orgány životního prostředí ani v takových důležitých případech, kdy určitě by byl velký veřejný zájem na získání aspoň nějakých informací z pravomocně neukončených sankčních řízení, tak mají naprosto rozšířenou praxi neposkytovat nic. A to už nemusím znovu říkat, jak důležité je získat ty informace leckdy ne až třeba po roce a půl, až bude pravomocně ukončeno nějaké sankční řízení. Milošiných 10 minut už jsem překročila. Poslední minuta do 6 minut. Nějaký příklad ještě poslední do diskuse, nebudu jmenovat žadatelku a tak dále, ale opět jsou to zcela autentické citace. Požadováno bylo, byla kopie stanoviska ministerstva ve věci stacionárního zdroje udíreckého provozu. Žadatel dostal právě pročerněnou kopii s tím, že povinný subjekt ministerstvo vyloučilo informace o kapacitě výroby, o počtu a typu udíren, technologickém vybavení a jejich umístění v provozu a dodavateli technologie, neboť to považovalo za jednak obchodní tajemství a jednak informace předané dobrovolně. O relevanci tohoto zdůvodnění si můžete udělat úsudek sami. K soudu tako většina těch věcí nedojde. Tak, takže děkuji.